Ahoj mrděta, mé jméno je Buk a já vás tam u dalšího pokračování u hry Fallout 3. My se nacházíme tady ve společnosti Robko a já jsem minulém díle sliboval na konci, že si skočím do Megatuny a že si vyházím všechny věci z inventáře, protože mám strašně bordel. Jenže to bych to nesměl být já a nesměl bych líný prase, který se na to samozřejmě vykašlalo. Už tam ještě někdo je zazí, ale to je jedno, máme plný inventář, máme nějaký fety u sebe, tak to všechno sežereme, když něco ještě to bude. Každopádně, nainstalujeme procesor. A už to svítí. Ale ne. Tak dobrý, no, takže jsem tady oživil protektor, to je jako fakt super. Jo, ale že mu dávám, super. No, těpit. Tak tady to bude sranda. Jo. Já jsem civilista. Akorát si to neuvědomuješ, ty tupá plechovko. Ale ne, ono jich tady je víc. Ale ne. Ne, tady jich je. Já je slyším všechny, jak tady mluví. Schovej se. No tak, tohle to je teda sranda. Samozřejmě, že to je sranda, že jo. Vychlastáme vodu. Sežereme steampacky. Máme, já jsem si vzít nějakou účinnější. Brokovnice na ní vezmu, to by ani mohlo fungovat. No, šup, dělej. Jo, to funguje na ně. To i funguje, dobrý. Vezmeme všecko. Zavřeme si zpátky. A jo, my se musel být ten úroveň na 50, abychom to vůbec mohli použít. No dobrý, všude tady povídají, no. Kruci. Identifikuj se. Tě nějakou identifikaci kašlu. Ne, tudy ne. Ale tady jsem se identifikoval, jo. Já jsem Bůh. Těší mě. Proč pro boha je z nich tak strašně málo těch XPček? Proč já tady mám dva? Ne, to je ten vedlejší úkol, jasný. Ještě další dva. Počkejte tam prosím, hnedka jsem u vás. Tři, no ty vole. No nic. Myslím si, že to rašnu. O ne, já chci XPčka. Ježíši Maria, turety. Wow. Oni tam jsou ještě turety. No to mě pos... No však vy víte, co myslím, že jo. To jsem zrovna vystřelit nechtěl, ok. No, ty vole. No. To víš, že tam jsou turety, no ty Já jsem si jich nevšiml, já jsem je mohl zničit, když jsem tady byl. To je jedno, já si počkám, až přijdou. Já, ty vole, tam nejdu. Nebo bych je mohl obejít. No tak, wow. Ne. Tak tady to nepůjde. Tady to nepůjde. Ježíš, druhej. No, zdravíčko. No. Ne. To je skvělý. Máme zlomenou hlavu. Proč ne, sakra. Tak, vyléčíme. Vyléčíme steampacky. Děkuju. Tak. Nazdar. Ne. Dělej, ještě, ne. Je to o ten na jeden nábo. Ježiši Maria. Kruce, já jsem si těl leh. Tak to je jeden. Druhej. Fuf. Ty kokos, ty mě dávaj úplně neskutečným způsobem. Tak tady je čisto. Fuzní baterku bych strašně rád vzal, že já nemám samozřejmě. Počkej, kolik máme těch buffout? Nebojte co? Ježiši. Další turet. No tak. Aha. Mně se zničila, počkej, mám ji v inventáři, nebo se mi zrušila jako úplně? Je takhle, no, tak fajn. No tak, ne. Krucinál, no. Máme tady plán B. Plán B je... No, načí se, děkuju. Tady máme plán B. Zdravíčko, rychle.
Dobrý, oni se, neměli se portovat přes dveře, že ne? Krucinál, omlouvám se za střih, ale krešla mi hra. Ano, stává se to, protože používám sedmičky, Windows 7. A tady ta hra není optimalizovaná na sedmičky. Takže, a švábík. Takže se může stát, že občas to spadne. Je samozřejmě proti tomu i protiopatření, že se to dá zredukovat ty pády, ale to neznamená, že vám to úplně celý zruší ty pády a nikdy vám to nebude padat. Občas to prostě stane, že to spadne. No, tak teďka musím tou pitomou laserovou zbraní ho nějak sestřelit. Ta brokovnice byla perfektní na ně. No. Co mi uděláš teďka ty? Teďka mě zabije, že jo? Příle, dělej, než to rozmyslí. Děkuju. Kdo dostával víc těch XPček, sakra. Přebít. Tak, jo. Vy nevyžijíte, že ne? Vy jste tady v pořádku. Ah, dobrý. Skvělý. Skvělý, skvělý. Takže jsme venku. A já se mapa světa portnu do tý... Ježíš, my tady máme nepřátelé v okolí. Kde pro boha? Ty žádný nevidím. Já se portnu do té pevnosti a zkusím tam nalézt nějaký ty senzory, jestli to teda vezmou. A jestli ne, tak je tam vymlátím. No tak to asi ne, to by nebylo moc chytrý. Ale naštvou mě, jestli nebudu nic chtít. Halo, vy pane, co chcete ty šroty, pojďte sem. Co kdybych jim otevřel tu bránu a šel dovnitř? To bych mohl teoreticky zkusit, že jo, já si to uložím. Tak moment. Ne. Krociš. Kolik jich máme? 27 ještě. Ne. Tak, dobrý. Dobrý, děkuju. Dobrý. Tak jsem si otevřel vrata sama, když vy jste totální idioti. Co pro náš má? Nesu nějakou technologii. Senzorovou jednotku. Cože? Veteš? Jsi ze mě někdy je prdel. Vezmu si náboje ráže 5.56, no sakra. Co to může být? Nevím, který to jsou náboje. Radové třiči... Já se vezmu Stimpacky. Jojo. Jenom jeden? Jo takhle, po jednom. 12 nábojů, no tak fajn, no. Ještě jedny náboje. Kolik toho mám vůbec? Tak já to teda povyměním teda za ty Stimpacky. Granáty, Stimpacky. Jo, dva šroty, oni chtějí. Aha, dobře. Tak moment, tady jim tam názvím ty senzorové jednotky. Zavezmu si za ně Stimpacky, protože... Ty samozřejmě potřebuji nejvíc, logicky. Dobrý, to je všecko, to je všecko, co mám. Nazdar. Mějte se pěkně, jo, taky jsem vás rád potkal. Takže jsme máme zase nějaký věci navíc. A my se teďka vracíme konečně do Megatuny. Konečně, po takový době. Abych vyházal všechny ten bordel, co mám u sebe. Či ten neskutečný. Vy mi tam v komentáři nedáváte, uklid si ty věci, uklid, ty jsi totálně nemožný, ty jsi pojde byl, takový bordel, to nemám ani já pokojíčku. A to je neskutečný, já to musím někam vyházet, ty, počkej, moje skřínka tady, oblíbená skřínka, přičemž se sem naházím, co se sem házím, bordel se sem házím, dobře, sem si nahodím ty nukakoly, protože ty jsou těžký jako prase, to jsou takový těžítka obrovský, že to je neuvěřitelný, no dobrý, konec, a kam jsem si dával zbytek, tady to je prázdný, do ledničky jsem si dával jídlo, jo. A to myslím, že žádný nemám, to jsem všechno sežral. A ještě jsem si někam dával ty fety, ne? Nebo ne? Jo, co kdyby si uhnul? Lehce překážíš. Počkej, tady nic. A co tady? Stůl. Jo, jsem si dávám všakých náboje. To jsem vyhodil? Tak to jsem si nebyl. Tak, no, buffouty si možná jako... Oni nic neváží, tak já si buffouty nechám u sebe, že ty zvyšou... Hmotnost, co jste mi radili. Respektive sílu. Já je teda budu mít jenom záloze u sebe, mi nic neváží, tak aspoň že tak. Ale jinak je používat nechci. Že to taky ne, protože... Konduktory. Oni nechtěli konduktory. To jsem sbíral úplně k ničemu. Parchanti.
Já fakt nedopouštím ty, fety, protože pak je to závislost a dělá to bordel, nemám to rád a bla bla bla. Tak, mám výklovou, vylepšovač jídla. Dobrý. My jsme měli. Co máme tady dál ještě? Medvídky, předváleční knihy. Předváleční knihy jsme tady měli. Ano, dvě. A peníze. Tak. To bychom měli. A máme, můžu se vyspat na hodinku, teďka jsem nahoře byl, debil. Má postel, spánek, jedna hodina, ať si obnovíme, tak. Teďka skočíme k Mojře, prodat všechny ty cigára, co máme, bordel, konduktory, ať to sebou netahám. Jo. Jasně, díky. Špinavá voda, děkuju, to jsi mi teda pomohla. Tak to je fakt hodně, dobrý hodně, no. Kdyby mi dala nějaký užiteční věci, tak počkej, ne. Kudy jsi, sakra, jsem debil, kudy to jdu, já jsem tady tak dlouho nebyl, že už jsem ztratil úplně předat, kde co je. Potřebuji si tady tomu dědovi mu dát ten šrot, teda pokud se všichni nevyházal tomu idiotovi za jeden stimpack. Dědo! Jseš tu? Já tady, nazdar. Mám 5 na prodej. Máš ten kopit, jasný. Ta je další 30, jo, měli jsme to docela dost u sebe. Dostali jsme na to, jo, jsme dostali víc BZ-ek, tyjo, nebo spíš zkušeností, jak za zabíjení těch pitomých robotů. Neskutečný. Třeba bych fakt ten level. Ježíš, aha. Moment, Téčko, počkám si, kolik je, jo, tak počkám 2 hodinky. Až si teda Mojra uráčí a otevře si, až stane z postele. Nazdar, tak jsem byl teda v té továrně, ty. No, to byla strašně zajímavá, mě chtěli zabít. Nebylo však možné ovládat. Nebyl čas. Dobry. No. No to je strašně velký pokrok, že chtěli zabít, idioti. No, to jsou nebezpeční, no. Jak to dopadlo? No, radši chtěli. Nebylo těžké to jednotku připojit, o zbytek se postavil hlavní server. Síla. Podle jsme připojit k jednotku, pak se probudili roboti. Nebylo na tom nic složitýho, charisma. Když si ti povede správně připojit roboti, budu dělat to... S lidmi je to podobné, Tele jednotku. Jo. Jo, to bude. Failing that, go with the right tool to cheat at the job, like a pulse grenade. Here, have a couple. Co budu dělat s pulzníma granátama? Já se zabiju s normálníma, co budu dělat s pulzníma? To poletí až někam na měsíc, pro boha. To se mi nic nezbyde. Poslední kapitola. Jo. Obrovská. Jo. Dobře. To je skvělý. Prosím, jasně, v pohodě. You mean apart from making sure we don't repeat our tragic failures in a never ending. Let's say. Oh, fety, skvělý. I got a shipment of those in recently. Nic extra teda, ale OK, jdu do toho. Mama. Good to see that old. Jo. I have all sorts of items in theme. OK. Which one? První nemocnice. You're wounded or you've hurt one of your limbs badly. This setup. Jo, skvělý. One push of a button. strašně užitečný. This setup is great. It can also be used to get rid of any horrible addictions you may have. Kotrný závislosti. Ale když to by stačilo, já potřebuji prodat ty věci, bych tady nezdržoval. Tak, moment. Kolik máš? 260, OK. Tak, co ti všecko dáme? Tady kartony cigaret, to jsou drahý jako svině, to všechny konduktory. A to bude všecko, protože tady můžeme do našeho bytu teda pořídit něco, než to je drahý jako svině. Moment, jestli se nám na něco nebude hodit.
Náboje do magnumu, to je jedno, vezmeme to všecko. Tak, náboj se vždycky hodí. Radovej. Steampacky, wow, kde jsi je sebrala? Tak hele, už můžeme zase prodávat, už zase dlužíme. Tak moment, špinavou vodu si nech. Tříštivý granáty si nech, nepoužívám, se s tím akorát zabijím. Fúzní granáty jsi mi teďka dala. No, tak to bylo asi všecko. Asi přibližně, jo? Přijmout. Konec a... Počkej, opravíš mi vybení, potřeba bych... Co chceš za tu brokovnici? 170 zátek na půlku, no tak... Fajn. Je to sviňárna, ale co? Zatím jaký výzkumy, tej riskuju vlastní život a ty mi opravíš brokovnici za 170, až na půlku, no tak to je příšernost. Tak mám, koukneme na úkoly. Jo. Teďka se vrátím na tady to. Sice je máme postřílet, ale my si s nimi promluvíme a zkusíme to diplomaticky vyjednat. Takže mapa světa, kam potřebujeme jít. Do Tempenyho věže, což je teda blízko toho Robko. OK, tak tam se vydáme, protože to zní docela dobře. V té, sakra, takových teček teďka na mapě. V té Tempenyho věži, co vím, tak jsou ty BDS guys, ty špatný. Takže nevím, jestli tam budu vůbec vítán, což asi teda nebudu, no ale uvidíme, zkusíme to. A třeba nás tam i nezabijou. Uložíme si to pro jistotu. Vyzkoušíme, co tady bude. Byla to jako obrovská věž. Tak ono, když to je věž, tak to vypadá jako věž, no. OK. Aspoň si, proč tady někdo je. Ale to vypadá, že je asi za zdích. Jo, to bude nejspíš za zdí, idiot, jo. Takže my musíme najít nějaký vles dovnitř. Takže teďka budeme tady pobíjet jak idioti kolem dokola. A jako zatím jsou zelený, takže snad je nenaštvu. Co se s nima bude dát mluvit? Jo, ten Penny věž. Nazdar. Jo. Hej, máš. Jo, v pohodě. Karma zvýšena. Tady ten nebyl náhodou před Megatonou, tady ten. OK. Tak moment. I can stand here all day yelling at you through this damn speaker if I have to. I've already told you Tenpenny won't allow zombies to live here. Who the hell are you calling a zombie? Komu dá jsi říkaj zombie? That's damn sure. For the last time, no zombies allowed. Can't you tell the difference between me and a feral? Fine, I'll show you the goddamn difference. Just you. Chudák. Hej, počkej, jestli tebou chci promluvit. Dobré ráno. No, jsi na straně, já bych byl taky, že jo. Já jsem kdo je. Myslím, že nemluvíš s tím, s kým si myslíš. OK. OK. Co kolo 100 zátek? Jo, v pohodě. Takže jsme se dostali do něj za 100 zátek, OK. Jo, v pohodě. Tak a teď si můžeme pokecat s lidma. A musíme tady najít toho člověka, co hledáme. Který by měl být ti. Uvnitř věže. Asi nejspíš. Tady ještě prohledám, třeba tady půjde něco nakoupit. Plechovky, nejde tady něco vzít? Ne. Jo, nepovídej. Takže tady asi nic nenajdeme. No, zkusíme jít dovnitř, snad se nám tam trošku poštěstí a najdeme tam něco užitečného. Třeba i nějaký obchodníky. Zatek máme relativně dost, takže by se mohli nakoupit nějaký věci. Tak já bych to byl rád. Jo. Nic? Jak se vyvíjí s těmi gůly? But
I can't spare the manpower to go hunt down Roy Phillips and his band of misfits, or I'd gladly... Moment. Jestli bys to dal nějak vyřešit. Tenpenny doesn't care how big their pile of bottom pants is. He won't let go. OK. No. Tak moment, moment, moment. Moment. Pověz mi o něm. No, to by došlo. Uděláme obchod. Wow, tak co, ma, co máš, co máš, co máš? Broky, no. By se možná hodili nějaký. Radiační oblek. Plus nimi na, ne, ne, ne. Steampacking, ty jsou drahý, ty jsou drahý. Kolik jich máme vůbec, steampacků? 70, no tak to je nádhera. To by šlo. Takže se vezmu nějaký broky. Ale jo, to půjde, to půjde. Jo, nazdárek. Pohodě. Tak. Moment, kde pak máme to človíčka? Tam někde vzadu. Moment, tak já už si asi nic nepotřebuji nakupovat dalšího, protože asi... Nevím, takže nahoru, že by? Ne. Jo, tady, už to vidím. Kde pod kroví máme jít? Tak, a co tady? Tady máme jít někam, zase někam? Hold on there a minute. Jo jo. Oh, all right, I'll let you in, but if Tenpenny hollers. Okay, v pohodě, neboj. Já to savenu. Tak jdu správným směrem. Jo. Tak tudy, tudy. Počkej, co vůbec mám udělat za úkol? Jo, já ho mám zabít. Aha. Tak to jsem, co jsem měl jít spíš na ním až úplně naposled. Wow, ale to je solidní rozhled. Tam je nějaký robotí kolem té továrny. Tam je, tyjo, co to je sakra. Zdravíčko. Takový starý dědula. Proč se vyhodí megatonu z duchu? Offered to take care of it. Burke is such an agreeable man, isn't he? I don't know how I got along without him. I practically don't have to think about things anymore. He takes care of everything. I seldom even have to ask. He's a real go-getter, that one. We need more men like him. To jsou povídačky. To nevíš, že ještě lidi zabijete? Oh no, I'm certainly rather sore about all of that. But certain besides, Burke assured me that bomb was quite unstable. I asked, it was all a matter of time. Think of it as helping. Znáš pana Crowleyho? The ghoul? He's dead. Died 20 years ago. Good riddance, too. Já ti jdu zabít. Jak zemřel? Jak zemřel? Who cares? I hired some mercenaries to get me some equipment from Fort Constantine. He was one of them. Of the five, only three survived. You'll have to ask. Ne, já nebudu říkat, že ho jdu zabít, protože to bych poměšla celá budova. Pane, kolik chce ten klíč hned? Some might say Tenpenny Tower is my crowning achievement. Oh, it's impolite for a gentleman to talk about himself, but... Okay. Přeště, jestli mu mám říct o ten klíč nebo ne. Tak já to savenu. No, já to radši uložím takhle ještě. Uložím novou hru. Bla, bla, bla. You're a moron. I don't have any of his... Aha. Dobře. Tak ještě to máme uložený, tak moment. Moment. He's alive? I should have known.
It's hard to kill those zombies. You've got to shoot him in the head. Whatever he's paying you, I'll double it. Oh, zaplatí dvojnásobek, jo? Za to, že utřeš tvůj mizerný život, chci víc. 300 zátek. You mercenaries are so reliable. Dobrý, tak jsme si vydělali. Jaj, tak to je, no tak. Aspoň stovku jsme dostali. I haven't heard anything about Mr. Crowd. Tak, dobrý. By se měli. Můžeme jít dál. Získali jsme zátky. Nezabili jsme ho, nezískali jsme ani klíč. A ještě jsme se nepřidali ani na jednu stranu, protože já stále nevím, ještě. Já jsem to nějak extra nezjišťoval, ale asi to někde vygooglím a najdu. A nebo tady prohledám pustinu a zjistím nějaký informace další. Protože on chce dělat něco špatného, ten kůl určitě. Otevřete mi, idioti. Otevřít. Bla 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 bla. Intercom. Děkuju. Jsem se obejít, nemáte tady samotvírání. No, never mind. Tak moment, úkoly. Jo. Zabij, nepovinný zabij, no pff, pohodička. Co bych je pozabíjel prostě všechny? No to ne, některý jsou myslím, že dobrý, oni jsou všechny špatný, ty kokos, kam až to vede. Tady je Rivet City, tam máme jít s úkolem od tý Moiry. Takže to je jeden tady. Druhý je tadyhle u Washingtonského, ne, pr tady. U historického muzea, třetí je u tady Dukův dům. Nevadí, tak protém se sem dle, až skočíme k tomu baráku. Mě se udivuje, že nemám level krucinál. Jo, a já teďka potřebuju this way. A co pro to je ono? Místní mapa a já bych potřeboval teďka dál, jo. Co tady, sem se dá jít? Jo, ale tam máme jít my, že jo. Super. Tak sem vlezem. Wow. Who the hell are you? Dukov. Never mind. You need a drink. Cherry, I'm thirsty over. Kde si můžu dokonit? Kde si říkáš, že prý znáš krev? He's fucking dead, that's what I can He's fucking dead. Feral ghoul ripped his nuts off and ate them for dinner. Kde zemřel? A little shithole called Fort Constantine. It fucked us up, but good. Kde je? It's northwest of here, numbnuts. A long fucking dlouhá procházka. Wankers like you can't get in though. You need a special set of keys. Wow, až tak jo? Jak jste se všichni setkali? Ten Penny hired us as mercs. Aha. He wanted some Don't know how we got Crowley to sign on. Ten Penny fucking hates ghouls. No clown shoes. Ten Penny hired a whole fucking team. Stray, Crowley, Tara, Dave and me. Tara, sweet Jesus. That'll be typical. Please fucked her up more than I did, huh? The rest of us went our separate ways after that. So the meat bag is alive, huh? Fine with me. Just show me the money. Put your fucking cops on the table and you can have it. Můžete ten story, wow. O čo je ten klíč? You need all the keys to get through. Jo, aha, to je on o té pevnosti. I've only got one, no point in my going back there. If you want that key, I need to see your caps on the table, clown shoes. Wow, dobře. Tak moment. Radši půjdu. Nenaraz do dveří. Já bych to teoreticky mohl zkusit. Aby, a ukecat ho na těch 31%, jenže to je strašně málo, tyjo. To jsme si... moment. Jo, dobrý. Yes! Skvělý, takže
Máme level a máme i klíč, co víc si přát, pro boha, nádhera, skvělý. Já ho třebu na 75, odvírání zámku, to je prostě to, co chci okamžitě. A teď, mám 3 body, takže to bych mohl dát buď do, no, věda mi prakticky prdu, buď to bych potřeboval teďka 50 level, což teda už je docela dost a to hackování je furt takový dementní. Řečnictví si dáme asi na 70, ať toho víc ukecáme. Jinak obchodování si ne, výbušiny jsou mi k prdu, léčení, no ne, to ne. Ne, já si myslím, že takhle mi to stačí. Tak co si dáme? Stěhovat, uneseš výbavu o... Jo, aha, dobře. Výbavu, to znamená jakože věci, co mám na sobě, jako armor, tyma, nebo jako celkově věci. No. Dobře, vyzkoušíme to, o 50 liber těžší, no. Hotovo. Zvýšil jsem teda ta... items... Jo, 280, no tak to je skvělý. Wow, tak... Jo, tak to je to bylo... Vole, úspěch! To byl vele úspěch všech vele úspěchů, wow. Cherry. Hi, sweetie. Platí ti za to? Ne? Co je duchov zač? Dobře. Tak mám měj se. Dobře. Můžete něco pobrat? Tak takových chlastů, co tady všude je. Asi nic extra. Jet. Tak, vypáčí dveře nechcem. Pokycáme ještě s tajitou. Jo. Dookie doesn't like me to wait. Dobře. Most of all, don't get in a sh- OK, takže to bude asi všecko, tady už asi nikdo nebude, jsou tady jenom 3 lidi, co jsou tady ty? OK, ať si užívaj a my máme teda jeden klíč. Takže nemusím nic googlit, což je teda dobrý. Máme jeden klíč ze 4, tuším. Moment, mapa světa. A kde pak máme... Kredič, ne. Trosky, ne. Sakra, kde je ta pevnost? Tady je Fort Independence a tam to byl Fort Konstantin, že jo? Je to, říkal, že voce to je docela dobrá štreka. Minové pole. Divová republika. Tady, Fort Konstantin. A abychom se tam dostali, tak teda potřebujeme všechny ty klíče. Přičemž, když je to tak koukám, moment, koukám, teďka na to koukám. Takže mám jeden klíč už teda. Od tady toho Dukova. Takže potřebuji ještě klíč od teda, to je jeden, od Dave'a druhý. A... To je všecko? Ne, potřebuji ještě toho, ne? Od toho ten Pennyho třetí klíč, myslím. No. Je to složitý. Každopádně, já rozhodně nemám v plánu přinášet ty klíče tomu ghoulovi. Z těch pár zátek mi to nestojí. Protože očividně, jak vidíte, tak ten Penny i ten ghoul, ten Crowdy, tak po té pevnosti teda solidně jdou, co se týče těch klíčů, takže tam bude asi něco dost důležitého a zajímavého. Takže ty klíče si nechám pro sebe, přičemž jsem ještě vymlátil ten Pennyho prachy, že ho zabiju, což zatím asi neudělám, ale uvidíme. Každopádně, já se pokusím vymlátit klíče z těch všech lidí nějakým něžným způsobem, aniž by mi to pokazilo karmu, protože to bych fakt nerad. Moment, se podíváme, kde máme karmu, velmi dobrý. Takže abych ji nemusel zabíjet, samozřejmě když nebude jinak možná taky asi zabiju kvůli těm klíčům. My se vydáme teďka asi sem do té Daveovy republiky, wow. A bude to dobrá štreka, z teleportu se k tomu minovým poli, abych měl trošku přehled do příštího dílu kudy jít. No a teda v příštím díle zkusíme sehnat ty zbývající, a do prdela, to je vlastně to minový pole. Tady jedna mina, vidím, dobrý. Takže já se pokusím se na zbývající klíče v dalším díle. A snad se mi to podaří, no, nějakým způsobem.
A chtěl bych teda dojít potom do té Fort Constantine a uvidíme, co tam teda bude. Každopádně už přetahujeme, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like nebo napsat nějaký pěkný komentář. A ještě také naše webové stránky Facebook nebo Twitter a uvidíme se jako další videa. Takže mějte se pěkně a zatím ahoj.